Amerika, nebo přesněji Spojené státy americké, jsou klíčovou zemí Severoatlantické aliance. Jsou to ti primus inter pares, první mezi rovnými. Bez nich by na to nebylo, nebo by bylo slabé. Čili pro nás v 90. letech to bylo naprosto elementární a zásadní, klíčové, přesvědčit Američany, aby souhlasili s rozšířením aliance. Takže nejdřív se museli přesvědčit obě politické strany. Republikáni byli první, pak následovali demokrati. Nakonec to rozhodl prezident Bill Clinton a myslím si, že mu za to můžeme být velmi vděční. No a pak zbývalo už jenom poslední, a já jsem tam přijížděl jako velvyslanec český, přesvědčit senátory americké, aby proto zdvihli ruku, takže se svým polským a maďarským kolegou jsme se vydali doslova na turné, na kampaň po celých Spojených státech a bylo skvělé, že se to podařilo. 81 zvedlo ruku pro z té stovky, takže dobrý úspěch. Severoatlantická aliance nám dala úplně ty nejlepší bezpečnostní záruky, vlastně včetně jaderného odstrašení, takže agresivní Rusko nemá šanci. Můžeme být v tomto smyslu tak trochu v klidu. Podívejme se na Ukrajinu, která členem NATO není, a jak bez té přímé záruky a toho odstrašení strašně těžce za obrovskou cenu brání proti ruské agresi svou svobodu a nezávislost. Takže myslím si, že členství v NATO má pro nás ohromný význam. O budoucnosti našeho členství v NATO, tedy také o budoucnosti aliance, protože určitě vystupovat nebudem, rozhodujeme my všichni, i tady doma. Nemůže to být žádná jízda na černo, prostě musíme platit svůj členský podíl, musíme vydávat dostatečné množství peněz na obranu, musíme modernizovat ozbrojené síly. Prostě jeden za všechny, všichni za jednoho, jak říkali mušketýři. A musí to dělat všichni v Evropě, protože ta situace dneska není jednoduchá, bezpečnost není samozřejmost, ale kdybychom byli na to sami, stálo by nás to daleko, daleko víc, takže chceme na to udržet silné.